Ahoj, vítá vás Daria. Máme tu další rozbalovačku Vička z Cat balíčku. A já jsem osobně zvědavá, co nás bude čekat v tomhle. Vím už z takových spoilerů z internetu, který se ke mně dostali, když jsem se snažila nedívat, že by to mělo být zaměřené na léčení. Takže uvidíme, co v tom balíčku najdeme. Teď cítím jinou vůni, než když jsem rozbalovala ten první balíček. Teď je to spíš víc takový jako eukalyptus. Tak uvidíme. Tak léčení to není. Je to element vzduchu. Jako téma tohohle boxíku. Což vidíme tady, kde si pak budeme moct přečíst o a všech věcech, které nás tady čekají. Tak to je zajímavé. Jsem zvědavá, jestli nás budou teďka čekat postupně další živly, což by bylo super. Takže tentokrát je to vzduch. A tohle je moc krásný design. Tak, máme tu zase nějaký art. Tentokrát je to tedy vzduch. Hezky znázorněný. Pro mě je to asi až moc takový jako jednoduchý, tohle se mi ale strašně líbí, tohoto logo. Ale tenhle ten do mé knihy stínu asi nepoputuje, i když jako je to hezký obrázek, ale tak nějak úplně mě nezaujal, abych si ho tam dala. Takže ještě uvidíme, co s ním uděláme. Tak. Máme tady knihu, tedy já bych to úplně nenazývala knihu, ale spíš sešitem, ale mělo by to být kniha elementů, nebo jako živlů tedy, s tím hezkým designem. Design té knížky je moc, moc pěkný. A jakým způsobem se spojit s jednotlivými živly? Je tady popsáno a pak tady máme tedy země a povídání o ní a popsaná práce se zemí, tady je vzduch. A zase stejný princip popsaný, živel a práce s ním, oheň. Voda. A duch. A na konci máme všechny živly, včetně ducha, vyobrazené. Takže asi se nedá očekávat, že bychom měli postupně buxík zaměřený na další živly, protože si myslím, že teď jsme se tedy dotkli, je to zaměřený na vzduch, ale vlastně tadyhle máme popis všech, takže si myslím, že v těch dalších už nás nebudou čekat další živly, ale uvidíme. Tohle je moc hezký, zase, co se těch informací týče, to zpracování je strašně krásný, to se mi opravdu líbí. A já jsem si ty informace úplně jako ještě nepročítala, ale jsou to zase takové ty jako základní informace, takže je to velmi jako přístupné lidem, kteří úplně začínají. Takže jsem zvědavá, až si to pročtu. Hezký. Vidíme, co dál. Tak, máme tady zase nějaký asi rituální kit. Ano, tak tentokrát je to ohledně přání. Ano, klasické kouzlo pro splnění přání nás tady čeká. Takže se tak velmi opatrně podíváme, co je uvnitř. Bych nechtěla porušit tu samolepku, protože to chci zase zalepit. Tak uvidíme. Už to trám. A láme si u toho nehet.
A vzadu slyšíte přidušený smích někoho, kdo se snaží, aby jeho chichot nebyl slyšet ve videu, protože má sluchátka, my s ní slyšíme, že? Tak. Zase, asi standardní, máme tady sáčky, tentokrát tři, očíslované s bylinkami, toho vypadá, že je mák. Tadyhle, to nepoznám, tak tohle mi trošku vypadá možná jako majoránka, nevím. Uvidíme, podíváme se, co to je za bylinky, ono by to tady mělo být popsané a ještě tam vám popisu. Nic není. Nic? Ne. Takže jsou to pouze bylinky. Tak a máme tady tedy mátu. To asi tady. Ano, máta. Ta byla i cítit z toho sáčku. Pak je tady mák. No, ten jsem poznala. A pampeliška. Takže to je tohle. Má tam mák a pampeliška a máme tady celý popis toho kouzla. Tohle je opravdu krásný element vzduchu. To je krásně vyvedený. Tohle to bych si nalepila klidně do knihy. To je moc pěkný. Tak, takže tady je popis kouzla, když by si ho chtěl někdo přečíst. Aha, takže tady opravdu vidíme, že se používá vzduch při tomhletom kouzle, což je super, protože máme tedy rozemlít všechny ty, smíchat všechny ty ingredience a rozemlít je dohromady, až budeme mít jako jemný prášek a máme je držet v rukou, představovat si to naše přání a pak je máme pustit po větru. A máme tady k tomu zase i zaříkadlo. Takže super, to je moc hezký. Popravdě tohle, i když jsou to jako jednoduché ingredience, tak se mně to i líbí víc, než to předešle. Je to jednoduché, ale v jednoduchosti je síla, takže proč ne? To asi nebudu úplně zavírat, ale máme tady tedy zase rituální kit, což jak tak asi začínám chápat, je takovým jako standardem, což standardem. Standardem. Je to běžný v tomhletom boxíku. Což je takový hezký, že tady máme nějaké jako společné jmenovatele. Tak. A mě tohle to strašně připomíná takový ty kukuřiční pufíky, které se jedějí. Úplně strašně se mě dostala chuť, když to vidím, ale nejste to. Tak, mám tady... pinetka! To je taky asi běžným takovým jako složením toho boxíku. Minule tam byla pinetka s měsíčními fázemi a teď tady máme tuhle tu moc hezkou pinetku, která tady jako na první pohled vypadá jako písmeno A. To točíme si takhle. Ale je to tedy vzduch, vzdušný živel. Krásná. Krásný pentagram vzdušný vzadu. Tak to je opravdu krásně vyvedený. Tohle ten pentagram, pokud nebude úplně moc poškozený tou pinetkou, což doufám, že nebude. A je, ale není to tak úplně nejhorší. Tak ten bych si i dala taky do knihy, protože ten se mi líbí. Tak, nicméně tady máme tuhle tu pinetku a bylo by opravdu super mít všechny živly, takže doufám, že to, co jsem na začátku říkala, že asi nebudou další kvůli té knížce, tak teď znovu doufám, že budou, protože by se mi opravdu líbilo mít kolekci všech těch živlů, ne jenom vzduch. To by bylo jako super. Takže moc hezký detail a já tam dole něco vidím, co teď nechci vyndávat, ale je to úplně úžasný. Tak, máme tady roličku a máme tady samolepku jako vzduch, což je úplně úžasný detail, protože předtím, když jsme měli takovouhle ruličku s informacemi, tak jsme tam měli, tuším, tři fáze měsíce. Tak tentokrát tady máme takovouhle pečetící samolepku, která vypadá jako vzduch, takže to já si určitě zase někam taky schovám, takže to zkusíme, ale tahle hodně drží. Tak, tady bychom měli mít podle očekávání informace o živlu vzduchu. Tak, nevím, jak to mám před kamerou, takže tady jste to viděli
viděli dobře, jsou takhle nejlépe. Jednoduchý design, dole máme assemble namalovaný a jsou tady zase jako úplně běžné informace. Ale máme tady i nějaké korespondence krystalů a i rostlin, což je super. Takže tady z toho jsem docela jako nadšenější než těch měsíčních fází. A vzhledem tomu, že to je zaměřené jenom na vzduch, tak třeba by opravdu jsme mohli postupně dostat všechny živly. Protože mě tak napadá, že vlastně kniha je spojená s elementem vzduchu. To znamená, že další třeba pomůcka, kterou bychom dostali, by nemusela být kniha, ale musela by být spojená, nebo mohla by být zase spojená s tím živlem, který by přišel příště. Takže možná, že skutečně dostaneme postupně všechny živly. Což by bylo bomba, to bych fakt chtěla. Uvidíme. Tak, a já tady jdu šátra dál a já prostě nemůžu jinak, než vyndat to největší, co tady je. A to je tahle ta krásná polička. Na kameny, na drobnosti, no ta je dokonalá. Ve tvaru a zase živlu vzduchu. Samozřejmě ji můžete použít i jako země, když byste jako hodně chtěli. A pokud by postupně přišly i další, tak bych se taky vůbec nezlobila, protože by to byla nádherná kolekce a dalo by se z toho vytvořit i oltář úplně krásně. A nebo i jako výstavka pro kameny, kde si budete rozdělat kameny podle živlu, naprosto dokonalý. Takže pokud by teď následující balíčky byly opravdu zaměřený na živly a dostali jsme i tyhle ty další poličky, které by byly zaměřený na živly, no tak nebo byly v těch tvarech jednotlivých živlů, no tak to by bylo naprosto dokonalý. Tohle se mi strašně líbí. Z toho mám obrovskou radost. Tenhle ten boxík zatím vypadá velmi dobře. Tak, jdeme dál. Tadyhle vidím po straně. Já myslím, že to jsou vonné tyčinky, ale je to stojan. Logicky samozřejmě souvisí vykuřování se vzduchem dokonale. Takže tady máme stojan na vonné tyčinky, který je ale jako hodně dobrý. Máme tady vyvedené všechny živly, což mě zase trošičku přivádí k tomu, že možná to další živly příště nedostaneme. Já vždycky, když je vidím, tak je vyvedený všechny, jak se leknu. Ale je to krásný a je vtipný, že zrovna nedávno jsem pořizovala mému drahému stojánek na vonné tyčinky, protože on miluje vonné tyčinky, zejména santalové dřevo. A neměl stojánek vhodný, který by mu vyhovoval, tak jsem mu pořizovala k svátku. A tenhle ten se mu bude určitě líbit. Že mě třeba na oltář se nevejde. Já mám totiž na oltáři stojánek na vonné tyčinky o tenhle ten krásný pentagramový, kam se dá dát i František. A ten je kulatý a jako zabírá na oltáři méně místa. Ale tohle je boží, takže já si myslím, že to dám asi mému drahému, že tento mu se to bude jako líbit hodně. Tak, jdeme dále. A tady jsou vonné tyčinky. To jsou asi zase typický prostě prvek boxíku. A je to tady opravdu na element vzduchu. A máme tady zase s tím spojenou nějakou afirmaci mu zaříkadlo, které vám tady takhle podržím. A zase, jo, tady je s tím zase spojený magický úkon a je to všechno spojený se přáním. Máme prostě zapálit tu vonou tyčinku a přát si něco a u toho říkat vzduchu. Posílám své přání s tebou s naprostou vírou, že se naplní. Což je zase moc hezký a může to být jako podpora i toho rituálního kitu, který je tady, což je jako super. Což je super. Myslím, že to zapálit prostě tohle z toho kadidlo, prostě tu tyčinku vonou a u toho prostě po vzduchu poslat i tyhle z ty semínka nebo tyhle z ten prášek a u toho to mít říkat tohle zaříkadlo a plus ještě prostě to můžete spojit dohromady jako jeden velký jako rituální ten a případně tady máte další mini kouzdíčko. Což je jako super. Tady je zase napsané, že to je pro vyvolání vzduchu. Super. A tady vidíme, že to je majoránka a citronová tráva. Tak uvidíme. Zase tady máme informace nějaké takové ty bezpečnostní. A já se jdu podívat, jak pak nám to voní.
No to jsem teda zvědavá, upřímně. A jsem překvapená, že to má zelenou barvu. Že všechny věci vždycky jsou tady laděné jako do černa. A tohle, já nevím, jestli to jako vidíte, ale ono je to zelený. Já když to dám oproti tady tomu černému papíru, je to vidět. Prostě na kameře to asi není dostatečně vidět, ale tohle je zelená barva. Jako hodně zelená barva, což mě překvapuje, když už je to zatonovaný, že to je zrovna zelená, že to není jako taková typičtější barva pro vzduch. Tady jsou ty samotné tyčinky. Je, už teď cítím, ale velmi silnou vůni citronové trávy. Ježišmarja, mě to připomíná nějaký cukrový, nějaký bombony. Já nevím jaký, ale mám na to hroznou chuť. Bože, co to je? Já bych to snědla. Hrozně krásně to voní, strašně svěží vůně. To je prostě ta citronová tráva, ale... Ježiš, mě to něco připomíná, nějaký jídlo, ale strašně moc a nevím jaký. Majoránka tam není cítit vůbec, cítím tam jenom ten citron. Sladký citron. Jako citronáda nebo... Já nevím. Ale voní to krásně, opravdu krásně svíží, krásná svíží vůně a já to musím jí dát očuchat své druhé polovice. Třeba přijde na to, co to je za vůně. Ty hodně přijdeš na to, co? Ty vado, ono nevadí. No prostě to voní strašně krásně. O bože, tak ty jsou úžasný. Tak super. A z nich mám teda obrovskou rozvoní krásně a já budu celou dobu přemýšlet, co mi to připomíná. Mám plnou pusu normálně slin, jak mám chuť na to a nevím, co to je. Taky budeme hledat dál. Tady máme asi kámen. Výborně. Máme tady, s elementem vzduchu pěkně. Tak teď spíš zase chci, aby jsme prostě měli všechny živly, protože to by bylo tak super. Tak super. Předtím jsme dostali zase kámen, který měl svůj měsíc. A teď tady máme prostě vzduch, to je boží. To je úplně úžasný. Tak, tady máme zase informační lísteček spolu k tímto kamenem. Měl by to být modrý křemen, pokud to dobře překládám. A měl by podporovat kreativitu a komunikaci a sebevyjádření a měl by být považovaný jakoby za vyvažující kámen, který by měl pomoct zvednout naši náladu, sebevědomí a rozptýlit deprese, že jakoby pozbuzovat by měl náladu. A je to zase úžasná jako reprezentace samozřejmě vzduchu na oltáři a úplně úžasně se dá přesně zařadit do celého toho rituálku s tím přáním, kdy ho prostě můžete mít v ruce při tom a tak dále. Takhle. Krása. Navíc má jako nádhernou barvu. Ve mně barva toho kamena evokuje spíše možná vodu, ale zase na dostanu, asi to je možná obloha. Jo. Tím, jak jsou tam ta bílá místa, tak to trošku vypadá, že to jsou mraky. A tadyhle prosvítají ta místa oblohy, velmi jasné oblohy, kde mraky nejsou. Takže takhle se to dá možná vnímat. Super. Takže máme tady zase vyřezaný kámen a ještě tady něco máme. Máme tady zase čaj. Takže to je další věc, která nás může čekat vždycky. Což je super, máme tady vždycky nějakou tedy pomůcku zatím, předtím jsme měli hulku, teď máme kadidelnici nebo stránek na vonné tyčinky a máme vždycky nějaký dekorační prvek, tenhle ten dekorační prvek se mi to líbí jako hodně a máme vždycky čaj, což je krásné, jelikož je to anglický boxík z Anglie, takže tam je to takový jako příhodný a máme samozřejmě čaj spojený se vzduchem. Pecka. A mě by se líbilo, nebo zajímalo by mě teda, jestli ten design, který se teď tady změnil, se změnil, protože je to přímo, jako aby to evokovalo víc ten vzduch. A nebo jestli se jim změnilo logo, protože předtím byl design toho čajku takovýhle. Což jako koresponduje víc s tím, jak to vypadá tady, že jo, ten design. Takže... Nevím, ale je krásný. Ten design se mi moc líbí a máme tady tedy zase...
Zase krásný čajíček máme dva, takže si ho můžete dát ve dvou nebo ho mít navíckrát. Zase pro spojení se elementem vzduchu. A máme tady stejné složení, jako máme tady. Ne, nemáme, ale máme tady část složení, jako je v té tyčince a jako je v tom rituálním kitu na to kouzlo. Protože tady máme peppermint, tedy mátu, a máme tady citronovou trávu. Takže je to vlastně propojeno s oběma těma prvky, takže ho můžete zase využít jako doprovod. Pro oba dva, buď samostatně k těm tyčinkám, nebo u proto kouzlíčko, anebo to využít samozřejmě všechno dohromady. To se na to úplně perfektně hodí. A zase tady máme, že ho máme míchat po směrohodinových ručiček a máme tady afirmaci, kdy máme vyvolávat vzduch pro představivost a inspiraci, nebo vyvolávám vzduch, jsem. Jsem představivost, jsem inspirace a mám sílu splnit si své sny, splnit si své přání. Takže super, takže je to zase, koresponduje to s tom, s celou tou energií, což je super, zase nám to přímo nabádá, aby jsme si s tím udělali jeden rituál, takže opravdu s tímhletím boxíkem máte jakoby každý měsíc zajištěno nějakou jako rituální praxi. Takže to je super. Tady je to zase spojený se vzduchem. Krása. A tady ještě něco dalšího. Ne. No tak to je boží. My tady máme takovýhle krásný závěs. Máme tady popis pro reprezentaci elementu vzduchu. Tak a slouží k tomu, aby odháněli negativní energii. A podívejte se, jak krásný to je. O bože, tohle je dokonalý. Nikdy jsem to neviděla, ale vypadá to krásně a už se strašně těším, že to tady někam pověsím. Ježíš, to je boží a doufám, že budou další boxíky spojený se živly, protože tenhle ten boxík je dokonalý. Tak jako jsem říkala o tom prvním boxíku, že je takový jako docela jednoduchý, v tom, že prostě měsíční magie je taková jako profláknutá věc a přišlo mi to takový jako udělaný, aby to bylo dostupný i pro hudly, tak tady mi přijde, že to je jako víc čarodějnický, hluboký, protože tam máme spojení s těmi živly, ale zase samozřejmě to může být věc, která je přístupná i těm lidem, kteří začínají, nebo třeba jsou naladěný trošku jako jinak spirituálně, než vyloženě čarodějnicky, ale v tomhletom si i čarodějnice najde hodně, protože to byla super teda teďka. Tenhle ten boxík, jsem z něj naprosto nadšená. A to by mělo být tedy asi všechno, co jsme tady našli. Jo. Tak se podíváme do toho našeho, já to musím dělat pořád, když jsem to dala všechno na jednu kopu. Podíváme se do té, jak se tomu říká, já dneska neumím mluvit. No, tento nonc, to toť. Tak, ano. Kde budeme mít zase, krásný vzduch. Máme tady... Jo! Jasně! Ty voní tyčinky, voně jako taková, jak takový to lízátko, vypadalo jako noha. A bylo to v takovém pytlíčku a namáčeli jste tu nohu do takového sypkého prášku, který praskal v puse. Ježíš Maria! To ani nevím, jestli se to ještě vyrábí. Já se musím zeptat dítí v práci. No to je ono, to je, ježišmarja, já jsem to měla jako dítě snad třikrát v životě, ale úplně mi to zůstalo v hlavě. No přesně tak to voní, ale úplně přesně. Dobře. Tak jo, tady máme zase uvítací slovo o boxíku. A máme tady popsané ty jednotlivé předměty, které jsme potkali, takže se na to podíváme, co nám tady píší, i když oni tady toho popisu už pak moc jako nemývají, ale podíváme se. Tak zase máme tady dřevěný tento nonc. Tak
stojánek na voné tyčinky. To bychom poznali, že je dřevěný i bez toho popisku, ale je to tady napsáno. Tak, aby nám zase jako chytal ten prach a takhle, takže to je jednoduchý popis, nic nového. Tak tady máme tuhle tu naši výstavku ve tvaru vzduchu. A o ní se nám tady píše, s tom jsem chytnu tak, abych já to vůbec viděla, že si v něm můžeme prostě vystavit naše různé jako drobnosti nebo věci, které reprezentují vzduch ve svém magickém prostoru. No, to je přesně to, co jsem říkala já, takže taková jako tvorba oltáře klidně. Pak tu máme tento noc a mě by strašně zajímalo, jak se tomu nadává, protože... Aha, prostě závěsný zvoneček. Tak jo. Takže prostě tohleto ozdůbku se zvonečky, která je úplně jako dokonalá. A zase ta nám reprezentuje vzduch se závěsnými zvonečky, že to je prostě jako dekorativní, ale zároveň je to pro ochranu. A zase, že zvonečky byly dlouho používány pro to, aby udržovaly negativní energii, nebo odháněly negativní energii, protože jediný, co je blbý, že se vždycky tady takhle zasekru. Tak. Takže zase, tam nemáme už asi v tomhletom napsaného nic jako extrémně nového. Zase kniha elementů, ta je tadyhle dole. Ta je taky hezky udělaná. No, kde se máme naučit, jak je vlastně jakoby používat a tak. Takže nám dali takovou jako... takový základ nějaké knihy stínu třeba, řekněme. Prostě samostatně ta kniha už je samotným jako symbolem, který souvisí se vzduchem, takže to jako logický a hezký doplněk a je udělaná moc pěkně. Takže za mě tohle je úplně v pořádku a OK. Jdeme dále. Pak tady máme ten modrý křemen a zase tady je napsaný úplně to samý, co jsme četli už tady. Pak tady máme ten náš kit pro kouzlo, přání a je tady přesně napsaný úplně všechno, co je tady. Zase ještě tam toho je míněno, jaké jsou tam ingredience, takže to už jsme si četli. Takže se tam nic nového nedozvíme. Tadyhle máme zase tyhle ty naše úžasně vonící voné tyčinky, které úplně zase tam je napsaný to samý. Takže já si myslím, že to asi úplně nemá cenu číst, protože tam je vesměs napsaný to, co máme popsaný už na těch různých předmětech. A možná jediný, že tady máme popsané i tyhle, to je ta naše rulička, ve které máme informace o vzduchu. No, oni to berou tak, že vám vždycky dají jakoby stránku do vašeho grimoáru, takže si takhle můžete tvořit knihu stínu. Za mě bylo by super, kdyby to mělo úplně stejný formát jako tohle. Abyste si to mohli případně oboje vložit do knihy stínu, protože tohle vložíte do nějaký veliký, tohle to do menší, takže To by bylo fajn myslet na to, aby to bylo stejně. No a pak tady máme popsaný ten úvodní obrázek, který mě se moc nelíbí, nebo mě moc jako nezaujal. A tady máme zase, že je proto, aby potěšil náš magický prostor. Tak, takže to by byl obrázek a to je vlastně úplně všechno, co jsme měli v tomhle tom vzduchovém, vzdušném balíčku ukázáno. Za mě tenhle ten balíček je úplně skvělej. Naprosto všechno, co v něm je, si nechám. Všechno se mně líbí, ze všeho jsem nadšená. Méně jsem třeba nadšená z obrázku, ale to je taková jako věc, která jako neurazí, nenatchne. Jinak všechny věci, které tady byly, tak jsou naprosto skvělé. Všechno se mně líbí. A určitě pojedu tedy s boxíkama dál, protože ty mě navnadili. Já chci vědět, jestli další boxík bude zase vzduch. Teda zase vzduch, zase živel, protože to by bylo boží. A vážně by mě zajímalo, proč se ke mně dostalo, že by měl být další boxík o léčení, když není. Ale to nevadí, já jsem za to ráda, že já jsem byla překvapena. Možná, že jsem viděla nějaký jako
starší boxík a prostě jsem si to jenom špatně spojila. Ale za mě tenhle ten boxík je teda naprosto úžasný. Já se strašně těším a všechno, co tady mám, si dám na oltář, protože, nebo tady kolem svého prostoru, protože všechno je naprosto, naprosto úžasný. A přála bych vám, abyste si mohli očuchat ty voné tyčinky. A pokud je někdo v mém podobném věku a vzpomíná si na to lízátko, tak tu vůni si možná dovedete vybavit. A pokud máte děti nebo jste děti, tak mi můžete říct, jestli se to ještě prodává. Mě by to strašně zajímalo. Ne, že bych to chtěla koupit, ale zajímalo by mě, jestli to ještě vůbec existuje. Že vidím před očima ten barvný obal. No, takže máme tady za sebou rozbalování dalšího boxíku. A já doufám, že jste si ho užili aspoň tak jako já. A já se na vás budu těšit příště. Mějte se moc, moc hezky. Ahoj!